Zdravím, já jsem Urakár a vítám vás u dalšího dílu ze série Age of Mythology Retold. Čeká nás čtvrtá úroveň s názvem Dobrý plán, no a budeme pokračovat v útoku na samotnou Troju, takže jdeme to pustit a uvidíme, jak budeme pokračovat. Minule jsme se na tenhle útok připravovali, takže uvidíme, jak jsme se dobře připravili. Řekové a atlantští spojenci se připravují na obléhání mohutné trojské brány. And here he comes, Odysseus, a champion of Atlantis, sent to fight in my army. Join us, Arkantos. You know the famous Odysseus, surely. I know of him. Your reputation precedes you. As does yours. Are you ready for the siege? We could use your advice in planning our attack. As the commander here, I have already taken care of the plans, Odysseus. You and Arkantos will take your armies and start the siege of the gates. That's a fine start. What about the other armies? Ajax and I will keep our men in reserve. When you get through, Ajax will rush his men in to clear out the Trojan defenders. Then I will enter and rescue Helen. No, ale vypadá, že dostaneme k dispozici hned na začátku tohle územíčko, přesně tak. Sir, there's no gold nearby. We'll need to find and take over one of Troy's. Okay, musíme zabrat jednu z nepřátelských těžebních kolonií, protože v okolí nikde není zlato. To není úplně ideální. Uděláme si tady jedno nějakého tohohle hrdinu navíc a rychle vesničany. Zatím můžeme poslat na dřevo, než se tady trošku zorientujeme. Tady se jde dělat speciální jednotky, které se dělají tedy pouze za dřevo, kterého máme zatím ještě docela dost. Takže uděláme si nějaký kentaury. Hned na začátku teda ve druhém věku. Máme teda tu variantu s kentaurama, nikoli tu variantu s těma kyklopama, což já bych si radši vybral ty kyklopy, ale whatever. Tak, kde jste dělat rybářské lodě? Nevím, jestli jsou tady nějaké ryby, ze kterých jde těžit zlato, podobně jako třeba z plejtváků. Age of Empires trojkách. Máme nějakýho koníka. Tady můžeme zapnout, aby automaticky šel proskoumávat, to je nějaký průzkumný koník. Tady na druhé straně je zlato, takže tam by se asi dalo přelodit, když bude mít transportní loď. Takže si ji dáme vyrábět. Tady už teda vyrábím ty vesničany. Tady mám toho hrdinu. Já nevím, co vlastně máme všechno za vojáky. Takhle to hodíme dohromady, tak. To je tohle, jsou vesničení. Jídlo taky moc netěží. Máme tady vůbec něco na jídlo, tady máme nějaký ovečky. Nebo chozy, nebo co to je. Nahoře můžeme dělat s bílou vlajku příměří, anebo návnadu, což je takový ten šutrák, který navnazuje zvěř. Rozhodně vylepšit věže, ale my na to nemáme to zlato, takže žádný vylepšování věží zatím nebude. Jo, a tady, jo, oni nám zautočí na toho koníka, který tady prozkoumával. Že jsme jich území, tenhle ostrov tam se dá docela bezpečně těžit, zdá se. Takže tam bych se rád přesunul, já zatím těžím hlavně teda to dřevo. To asi nevadí. Ale klidně všechny vesničany z toho dřeva pošleme na to zlato. Nebo uvidíme ještě. To tady těží, ne, ty tady dělají ten, jasně, ten, ty blesky, to se taky hodí. Zatím dřeva potřebujeme docela dost, protože děláme hlavně kentaury, nic jiného moc dělat nemůžem, protože nemáme zlato. A kentaury nejsou vůbec špatný. Jsme tady zaměřený na jízdu, takže já v této úrovni zkusím dělat hodně jízdu. Nevím, proč ty skupině mám teda vesničana, ten tam úplně bejt neměl. Co on má? Dřevo? Ne, jo, 15 dřeva. Je to revodný. A vezmeme ty vesničany z toho dřeva, tady těch všech klidně 10 a hodíme do ty transportní lodě. Takže jsme asi měli transportní lodě už tady dole, ne? Nebo to jsou rybářský? Ne, jsou rybářský. Jo, tady proskoumává ten náš koník, tady ty už se jdou transportovat, takže to je dobrý. Tady vyrábíme nový vesničany, jinak doma nic moc nedělám, čekám, až budu mít víc vojáků. A nepřítel nás zaútočil. Tohle není dobrý, to znamená, že by to chtěl vojenský lodě a na to já nejsem ani náhodou ready. A pozor, oni jsou i tady na souši, aha. Ten jejich lutičník jim dá velkou výhodu v tom boji. Já potřebuji taky získat výhodu pomocí svých lutičníků. Dobrý, mám tam dostřel? Nemám tam moc dostřel. Vojenské lodě za chvíli jsou tuhý, to není dobrý.
Πρόσταγμα, έτοιμος. Ορθός, πάνη, πρόσταγμα. Jako loď to přežila. Tady se vylodíme. Tak, jízda to dokáže zabít. Ty vesničaníci tady udělají, že jo, těžbu. Doufám, že mě tady nikdo proudit nebude. Nevím, jestli ty lodě se asi neopravují sami, hádám. Zničte trojské těžební tábory, ukořistěte zlato, vycvičte armádu a zničte trojskou bránu. Skvělý, tak na mě už tamhle útočí, já jsem tady někde úplně v háji. O, zničili mi stáje, ty na mě asi útočili docela dlouho, než jsem si jich všimnul, moje chyba. Rozhodně to není dobrý. Bojáci, strašně daleko, pohněte si. Má střelecká jízda bonus proti jízdě? Asi ne. Ty šípy ze zhora nejsou moje, si myslím. Pokud to není teda spel z nějakého toho Odysea nebo někoho. Jo, to asi je. Dobře, tak my si jdeme dělat políčka. Tady máme... Že jo, tohle je mlín, ne? Sýpka, whatever. Nový vesničany. Budeme pořád udělat nový stáje potom, ale zatím asi dobrý. Zatím já můžu fungovat z toho, že vyrábím jenom ty kentaury, oni jsou dostatečně silní. Pou, zabijám toho koníka, to se asi dalo čekat. Blbě, že oni mají fakt hodně lodí. Ok, tady nás útočej. Jsem tady úplně bojovat ještě nechtěl, ale asi budeme muset. A já tady hledám vlastně, co je která loď, to je Tiera, jo. Proti šípovým lodím a budovám, Juggernaut. Zkusíme udělat nějaký Juggernauty, zkusíme udělat nějaký lodě, něco potřebujeme. Dobrý, tady jsme obsadili další těžiště. Aniž bych se o to nějak vyloženě snažil, ale my na to zatím stejně nemáme úplně vesničany, takže to nemusím nějak moc řešit. Co musím řešit je, že máme velký nedostatek populace. Že jdeme dělat domečky. Alespoň s tím dřevem, co nějak máme k dispozici. Co to tady je? To byl Pegas? Pegas je snad jenom spotící jednotka, to není vyloženě bojová, pokud se nepletu, takže... To by mělo být docela v pohodě, tady teda vyrábím ty nový lodě. Juggernaut by měl být taková silnější loď na zabíjení lodí, nám tvrdili. Tak, nevím, jak moc to funguje reálně. A tady nám útočí na ty těžiče? Jo. Jo, tak na to já nemám lodě, abych to ale podefoval zatím. Ne, že tohle vypadá docela dobře, ty Juggernauty, takže už uděláme víc. Tady ty těžiš zlato, bez toho se nikam moc nehnem. Tady ty lodě nám asi umřou, já je nestíhám vyléčit. Takže tady opravit? Ne, opravit. Kde je oprava? Tady. A nevím, jestli ty lodě opravovat, asi ne. Asi nejdou opravovat, nebo nevím, mě to aspoň nejde. Tak, já nepotřebuji lodě na boji s ničím jiným než těch loděma, takže mi stačí dělat ty Juggernauty, který jsou očividně docela dobrý na to. Tím si jsem schopný protektovat vodu. Jo, další vesničany. Tady zatím nic nedělám. Jo, tady máme pěší kasárnu, tu úplně nechci. Máme docela dost těch kentaurů, takže bych se vylepšil, ať aspoň k něčemu jsou. A... Co je tady zlepšení transportních lodí? Okay. Zatím se hodně tady tak jako rozkoukávám pořád, co kde je. Tak máme tu hodně vesničanů na dřevě, což je sice strašně pěkný. Ale já potřebuju těžbu jídla, protože jídla vůbec nemáme a to nás trošku limituje. Nebo zatím ne tolik, protože dělám ty kentaury. A ty stojí jenom dřevo, takže zatím je to dobrý. Ale já bych rád přešel na nějaký jiný vojáky, takže... Zkusíme takhle, ale nečinný vesničani, dva dokonce, skvělý. Nedá se těžit dřevo někde tady, moc ne, že jo, já těžím tady. Tady to taky moc není, no, ono jako tady vlastně je docela dost dřeva. Musíme tady těžit. Když se dřevem jsme na tom teď bídně a hlavně mi ještě umřela tata. Umřela nám ta stáj, takže tu si potřebuji dát novou. Udělám tudy, tak se tam asi nedá chodit, ne? Bych tady trošičku zamknul, což se mi úplně nechce, ale nevím. Asi to nemusí vyloženě vadit, tak to klidně uděláme tady pro mě za mě. Ten nečinný vesničaní už se tam úplně nevejde.
máme teď málo dřeva, ale já jsem to tady udělal to nový těžiště dřeva. Jak se potřeba posunout, na to potřebuju co? Jo, nějaký nový budovy. Tyhle útočí na nás nepřítel a tady je provožený nepřítel, to má fakt hodně a on to má být vylepšený než já ty vojáky. Má těžký high piece asi, nevím jak se to čte, neumím, bude to řečtina nějaká. Takže paní, má ty jednotky víc vylepšený než já. Ou, a tamhle jsou pěší lučišníci. Dobře, dáme příměří, jinak mi tady, už to nehodilo. Dobrý, hodilo se to, já jsem potřeboval tady si zachránit ty vesničany, že jo. A my můžeme ty jednotky vylepšit, už dávno mělo být vylepšený. Takže trošičku s křížkem po funuse, ale lepší někdy než nikdy. Tak, těžbu přesuneme sem, tady potřebuji zabít jejich lučišníky, jakmile skončí ta doba příměří, což nevím jak dlouho trvá popravdě. Ale jakmile skončí, jak je tu pobijem, to by neměl být zase takový problém. Jak jsme na tom se surovinama? Uděláme nějaký další ty. Další kentaury, tady jsme je zabili jak nic. Můžeme tady potom těžit další zlato docela na hodně místech, což určitě využiju, ale ne hned. Rozhodně další vesničany, brutálně pomalé, jak furt jako nekrám zautomatizovaný, co, kde se vyrábí a tak dále, tak prostě furt někde něco hledám. Je to celkově dost pomalý. To je hodně zlata, málo jídla, což je docela dobrý. Mě bych ty stáje udělal ještě jedny, protože jsem říkal, chci se tady zaměřit hlavně na jízdu. Že by to neměl být problém, co je problém je, že jsem si vůbec nevšimčená zabije na té vodě. A sice já tu mám ty lodě, které jsou dobrý proti lodím, ale očividně jich nemáme úplně tolik, jak to stojí. To není dost tak drahý, jak já si jich klidně udělám víc, protože ten nepřítel tady těma loděma docela tlačí, tyjo. Podle mě si ty lodě nějak dají opravovat, ale nevím já. Ve trojkách je to, že ji pošlete do přístavu. Ve dvojkách je podle mě můžete opravovat vesničanama. Tady v přístavu se nic neděje a opravovat vesničany mi přišlo, že to taky nejde, takže nevím. Tak, teď vyrábíme tu novou jízdu a to teď pošlu sem. Ten posun jsem chtěl, jo, já na to nemám, já o zbrojnici jsem neudělal, jasně. Hloupost, ale... Nechci stavit úplně před území, ale jsem se mi to nějak neanéve jít. Musíme sem. To je zbrojnice. Ty centráky nemůžete tady... Jo, můžeme si tady stavit další, OK. Tohle máme. Tržnici nemám, ale já si myslím, že ji na nic nepotřebuju, ale tak postavíme ji, uvidíme, jestli tam není něco důležitýho. Pozorně, na nás. My tady nic nemáme, to není dobrý. Ne, přijíždí jízda, akorát je daleko. Hodně nám tady zabijeme nějaký vesničany, no. Máme jenom 36 vesničanů, těch vesničanů máme strašně málo, ještě máme furt zabíjej. Tady je potřeba dodělat věže a hradby a upevnění. Akorát jsem se k tomu ještě nedostal. Máme nějaký surovin, jak uděláme další vojáky, ať to máme trošku víc. A zároveň máme tady už tu zbrojnici, kde konečně ty jednotky můžeme taky vylepšit. Ale dají se tady dělat obchodní kozlíci. Jo, vy můžete z center měst nosit zlato do těch tržnic, takže možná jako z vlastního hlavního města, centra města, nevím. Jak jsme tam tady s tím zlatem? Jo, tady už se dávno dotěžilo, tady máme teda docela dost těch lodiček, takže myslím si, že po vodě jsme bezpečí. Tady asi dostáhnout a jdu si udělat nějakou novou těžbu zlata, což tady docela potřebujeme. Ale zároveň tady potřebujeme teda trošku pořešit ty hradby, nebo nějaký věže a hradby. Protože soupeři tady nás pořád útočí, já jsem tady hodně neprotektěný. Zároveň jsem ty věže ještě furt ani nevylepšil, takže ono nám moc, tak moc nepomůžou. Uděláme nějaký střelce. Třeba ten posun, co je tohle? Ale to je celkový zlepšení jízdy, to už tady mělo být dávno vyrobený. Útok, útok. Tak, dáme si posun a můžeme si vybrat buď Afroditu nebo Dionysose. Což, tady máme ty lvy, ty jsou skvělý, na druhou stranu tady máme nějaký další vylepšení kavalerie.
Jízda léčí 20% poškození způsobeného všechny akce proti jednotky, že oni tím, že útočej, tak se regenerujou, to je brutální. Že normálně bych dal to vpravo. Ale vzhledem k tomu, že už tady jsme, nebo nám ta hra rozhodla, že máme jít doleva na ty lodě, teda na, ty, na tu jízdu, tak bych v tom asi pokračoval a dal teda tohodle toho. Tak, tady máme nečiny vesničeně v tom transportu, takže rychle vyndáme. A než půjdu něco dělat, tak tady má ještě jiný job, který jsem si teď všimnul. Kolik můžeme ještě udělat domečků? Jenom jeden? Tak tady je hodně málo populace v této úrovni. Nevím, jestli ty centra taky dávají populaci ještě navíc. Možná jo. Každopádně my si tady jdeme udělat těžiště zlata. O, pozor, nepřítel útočí. Máme střední, oni mají těžké, že oni mají furt ty jednotky lepší jak já, nebo teda ty moje jsou možná nabůstěný víc s těma speciálkama, takže ve výsledku je mám možná lepší i já. Proč nemůžu vyrábět další jednotky? Jo, mě došla ta aha, tak to už další vyrábět nebudem. Jasně, my nemáme za tolik těch blesčíků, těžíme je dost málo. A to potřebujeme trošičku napravit, protože jich budeme potřebovat o hodně víc. Surovin bychom taky potřebovali o hodně víc. Můžeme udělat tu pevnost? Kolik stojí ta pevnost? 300 zlata, na to je teď nemám. O, dorazili nějaký posily. Jo, došla nám tady hydra. A tady nějaký kopiníci, hoplité. Já ty hoplity nemám vůbec vylepšený. Tak já aspoň trošku vylepším. Tady se dá potom zlepšit rychlost výroby jízdy a tak dále. Nějaká oblací věž či co. Okej. Okay. Ty rozdělím ty vojáky na dvě skupiny. Dám si zvlášť jízdu, dám si zvlášť pěšáky. Protože ty pěšáci, když někam posílám zároveň s jízdou v jedné skupině, tak se mi strašně navzájem zpomalujou, což je problém. Tak, další problém je, že máme strašně málo jídla. Ne. Ale máme docela dřevo, takže můžeme udělat docela dost těch políček, si myslím. Tekton. Takže zastavit tady co nejvíc doleva. 3. 4, 5, 6. 7, 8, no to zatím stačí. Jo, mě došla populace, jasně, takže já nemůžu udělat další vesničany. Kolik stojí ten centrák? 300 pade. Můžu se udělat kde chci teda, nebo? Třeba tady? Asi jo. Prostagma. Tak, no moje myšlenka byla taková, že se jízdu budu používat do útoku a pěšáky si nechám v obraně, což úplně asi nepůjde udělat, tak jak jsem zamýšlel, protože nám došla populace a já nejsem schopný udělat moc dalších jednotek. Každopádně zatím ty vojáky nemám ani zdaleka vůbec vylepšený, takže zatím se nikam neženu. Mhm. Přesnější jednotky na dálku. Pozor, pozor! Mám si, že chodí tady zprava, oni chodí tady zhora, takže mi tady pobijou hromadu vesničanů úplně zadara. To je problém, protože nemám populaci na dělání nových vesničanů a tyhle tady těžili to zlato. Tam je tady dva vesničani z 11, jo? Nebo kolik? 4. To je velmi málo. Měl jsem nový odsud. Ale nejsem vůbec schopnej se přesunout nebo dostat na nějaký větší počty těch vesničanů. Těším teď hodně to jídlo. Ten byli v pořád moc, ne? To zas. OK, ale asi se musíme někam trošičku pohnout, protože hra to jenom defenzivně trošku problém, ale to nemám populaci. Centrák další populaci nepřidal. Nějaká zlepšení výdrže, může se hodit. Tak, já nevím kam jít, kam útočit. Zkusíme řívit tady prostředkem, tady chodí ty největší útoky si myslím. Myslím, že teď těžím zbytečně moc jídla. Těžím naopak málo těch ostatních surovin. Prostagma? Leje? Možná nějaký na dřevo tady. Jo, vylepšit jednotky.
Τι μου, πρόσταγμα, έστω, ναι, μάλιστα. Τα γκρίμε τούντι. Πρόσταγμα, λέγε, βούλομαι. Τα μου γνωρίζω ψήτ ομπράνου, βοιάκου. Pozor, točí na nás hromada lodí, moje lodě jsou lepší, respektive moje lodě jsou counter na ty jeho lodě, takže nemusíme úplně nějak řešit. Hele, karavany. Tady zásobuje soupeře zlatem. Já s tím zlato těžím, takže jsem ty karavany nemusel řešit, i když asi do budoucna je řešit budeme potřebovat. Dobrý, dobrý, tady jsme nějak vyndali, pozor, tady mají další nějakou základnu nebo co. Jo, mě ještě napadli i ze zadu, jak dám ten buff? To by měl teda buffnout defense u jednotek, protože mi napadli ze zadu i ze předu, tak je rozhodně dobrý se nějak buffnout, tady potom můžu dělat centrum města. Tak, já jsem se posunul, zapomněl jsem vylepšit jízdu, rozhodně hloupost z mé strany. Co stalo? Teď tady nejde probliklo všechno, nevím. Začne mě jít ze zadu, to není asi takový problém. Jo, mě ještě furt trvá ten buff, tak to je dobrý. Tak, tady můžeme dělat nějaké další věci. Prostě zlepší všechny jednotky trošku. Tohle zlepšuje hydry. Hydry stojí jídlo. No, na hydry se možná docela zaměříme, protože jídla mám dost. Na rozdíl od ostatních surovin. Zničíme nějakou červenou základnu, to se určitě může hodit. Je to minimálně další těžiště zlata. Plus navíc. Dáme nějaký vesničana. Tady dá postavit nový centrák. Takže si ho tam zaberem. A nevím, no, máme se dostat výsledku sem k té bráně. Můžeme se přetít sem doprava. Co ty věže? Se dají vylepšit. Máme teď nějakou volnou populaci. Přemýšlím, jestli chceme narvat do vojáků. Nebo spíše do... Asi do vojáků to narvem. Co je tohle vůbec? Jízda dobrá jen proti jiné jízdě. Nevím, jestli uděláme tu základní jízdu, hádám. Těžcí... High piece. Oni ty lodě taky stojí populaci, co? No jasně, stojí tři populace, takže já jsem tady vyžral hromadu populace na ty lodičky. Jo, tady máme dokonce i vodní hydru. To je jiná hydra, než která je na tom, ne? Na souši, jo. Tady ten průzkumný koník, tyhle tady rybaři, tak ať si to užijou. Já přemýšlím, jestli bychom mohli zautočit z vody na ten jejich ostrov. Abych tady docela rád dobil. Ale tam asi budu muset transportovat, ono to asi, no, to už mě se uteče. Tak, tady lepšíme ty koně, co je tohle, zlepšení rychlosti výcviku. To potřebuji na posun do další doby. Musím postavit pevnost, tam musím mít 1000 zlata. Oh, mě tady zautočili na moji těžbu zlata a zabili mi tam všechny vesničany. Já jsem myslel, že ty útoky zleva už přestanou, že... Chodili odsud, ale očividně ne, očividně to byla jiná výroba. Jo, tady mi útočí na toho průzkumnýho koníka. Tady je zabijem, to je v pohodě. Kovárna. Co je tohle? Zlepšení budov, to asi nepotřebuji. Jo, já nemám vůbec zlato, já hlavně nemám vůbec vesničany. Ale horší je, že já nemám populaci, proto já nemám ty vesničany, ono. Špatně něco dělá, když prostě tam není populace na ty villagery. Myslím si, že nepotřebujeme teda těžit tolik toho jídla. Necháme na jídle takových 12 vesničanů. Myslím, že bude... Co děje? Jo, utočí na mě na vodě. No to je dobrý, to nám aspoň dá nějakou populaci navíc. To mi asi nemusí úplně vadit. Tak, tyhle pošlem na zlato. Na dřevu asi dobrý. Říkám, chybí nám hlavně ta populace, no. Jinak ty pasivní různý upgradey z těch posunů za ty blesky, tak ty už máme nějak všechny vyupgradeovaný, to je dobrý. Tady jsme postavili těžiště zlata, takže tady můžeme těžit, je tady 4000 zlata, to není vůbec špatný. No a my se jdeme teda mrknout nepříteli na zoubek, protože očividně útočí tady ze zhora a to se mi vůbec nelíbí. Klidně vezmu dva zídla ještě a pošlu je tady na tu modlitebnu.
Prostě Timus. A oni ty červení budou točit z toho hlavního červeného území, takže já s nima tady asi nic moc neudělám. Teď jsem dost nechráněný doma, když na mě někdo zaútočí, což je trošku problém. A zvýšila se mi populace. Maximální, tak možná, že obsadíte další tady tu základnu, tak vám to zvyšuje celkovou populaci. To je docela zajímavý, kdyby to tak bylo, nevím. Tak útočí na nás tady soupeř. Mezi tím doma by na mě možná mohli zaútočit i lučišníci, což by byl docela problém, jak už jsem říkal. Já si tady připravím pevnost, která tady dokáže, podle mě lučišníky by měla být schopná odrazit. A já už jsem se tady probojoval téměř až k tomu soupeři, ne? Ani někde se vyrábí vůbec tady ta věc, kterou tady mám. Tak já se tady probořím, to není problém, ale já na ně ještě úplně jako dovnitř útočit nechci, ale když jinak nedají, tak nebudu mít na výběr. Pozor, pozor, pozor. Dáme si ten upgrade. Ne, nedáme, on stojí 150 těch síly a to já nemám. Tohle se podle mě dá používat jako spotovací shooter, ne? Asi spíš ne. Tak já jsem zahájil útok do těch jakoby zadních míst těch území a to jsem ještě rozhodně neměl vůbec v plánu v tuhle chvíli. Volitelné, zabijte oslí karavany, zničte trojské těžební tábory, zničte armádu a zničte trojskou bránu. Tohle je ta brána, jo? OK. A jsme se zatím ještě rozhodně nedostali. Zabijám hydru. Myslím si, že ta hydra je docela výdržná, nebo ona docela výdržná byla, ale asi ne za stolik. Tady z nějakého důvodu... Jo, aha! Víte, ty, já jsem nechtěl projet. Ona totiž je brána, která je stažená. Ale ono to vypadalo jako, že tam žádná brána není, takže já jsem se celou dobu snažil dostat těma jednotkama a ono to nešlo. Tak, to mě trošku dostali, takže já se stahuju pryč. Doma na mě zaútočili, já tu mám ty pevnosti, nemyslím si, že to úplně stačí. Tak, tady se teda stahujem, tady není kam jít. Naše armáda je polomrtvá. O tom, že se doma ubráníme, o tom nepochybuju. Máme dost populace. Nemáme za stolik surovin. Uděláme nějaký jednotky. Čili jdou po nás nějaký katapulty. Katapulty jsou dobrý proti střelcům, na druhou stranu my toho máme tolik, že zabijem. Ale pozor, tady se blíží nepřátelská jízda. Tu teda asi taky zabijem, ale to už je trošku těsnější. Tak, doma jsme se jakože ubránili. Vlastně není zase takový překvapení, co je tohle? Zrychlení oblácích strojů, jo, tady můžeme dělat ty oblácí stroje, ono je to jednotka až z další doby. Takže jsme se k ním dostali jakoby dřív, díky tomu, že jsme to dostali, já nevím, při tom posunu nebo při něčem. Tady jdem tě teda těžit. Tak a tady na mě zhora chodí, takže já tady potřebuji mít nějakou obranu. Aby na mě neprošli až domů. Tak tady by bylo dobrý mít nějakou obranu. Jo, tamhle umřel hrdina. Ale tady máme hromadu nečinných vesničanů. Se pošlem na to zlato. Furt jako si stojím za tím, že máme vesničanů strašně málo, ale se s tím něco dělá. Možná se posuneme, popravdě. Tak máme tady buď Hefajstose nebo Artemise. Co kdo z nich dělá? Tady máme Chiméry, tady máme Kolosy. Morové šachty. Zlepšuje ty chiméry, tady pak že zemětřesení, tady hojnost. Tohle vypadá, že něco jako továrna v Age of Empires trojkách. Tohle buffuje kolosy. Nějaký hetajrose, což nevím co je vůbec. Tady to zlevňuje vylepšení v kovárně, no, tam už jich stejně moc dělat nebudu. Chiméra, to je nějaký, co to je, proboha, to je lvo, berano, kobra. Mýtická jednotka, která může chrlit oheň na sousední jednotky, dobrá proti lidským vojákům. Hmm.
Nevím no, tady jako mi se líbí docela obojí, nejsem si úplně jistý, co je lepší. Já zkusím to Hephaistose. Jak funguje ta továrna, jestli to je teda továrna, nebo co to vlastně je zač. Tady pak můžeme vylepšit jízdu v dalším věku, to je určitě dobrý. Tak a tyhle tady sice pěkně začaly těžit, ale než tady reálně začnou těžit, tak si tady udělají věže, protože já nechci, aby mě tady někdo vykuchal. I tady by to chtělo udělat za mě teda věže. Tady se snažím oživit toho Arkantose, což se povedlo stáhnout. Vezmu si tady pár vojáčků nebo vesničanů. Uděláme tady takhle nějaký věže, tady máme nějaký opěrný body. A u nich to budeme bránit. Tak mezi nimi já se připravuji novou jízdu teda. Ta základní zda je lepší, tohle má bonus proti jízdě, to je vložně dobrý proti jízdě, jinak je to docela trash. Ale chtěl jsem to nakombinovat, abych viděl, jaký máme jednotky k dispozici. Nevím, co jsme ještě nevyzkoušeli. Jo, tady se dá dělat nějaká ta pěchota. No i když oni tady docela útočí jízdou, že jo. Tak tady by nemusel být špatný udělat nějaký hoplity. Já bych si rád našetřil ale suroviny na jako po posunu, abychom mohli se trošičku rozjet. S různýma vylepšeníma, tak. Bohužel toho zlata je tady fakt strašně málo, no vy pak můžete dělat i oslíky. Ale problém těch oslíků je docela jednoduchý. Ale kolos nám přišel. Tyjo. Problém těch oslíků je jednoduchý, oni stojí populaci, pokud je to jako ve dvojkách, jo. Takže se si uděláte osly, ale sežere vám to populaci, takže když máte třeba vesničany, na zlatě, že jo, tak tam máte populaci, když už netěžíte zlato, tak tyhle vesničany delítnete nebo pošlete na něco jiného, protože bych těch vesničanů chtěl mít tak ideálně dvojnásobek. Tady nám zase umřeli vesničani, kteří stavěli věže, furt někde chcípají ty vesničani. Tak, tady se soupeř přestřeluje s našima věžema. Myslím si, že by to neměl dát a hlavně já zajistím, aby to nedal tím, že na ně pošlu jízdu. Tady ta naše armáda už hodně pochroumaná nahoře. Bych velmi rád dostavil tu jednu věž aspoň. Dobrý. A já se snažím teda zaměřovat na výrobu ty jízdy. Tohle vylepšíme, tohle vylepšíme. Došlo zlato, jo? Skvělý. Tak my můžeme, že jo, pořád dělat ty kentaury, které já jsem teď nedělal. Furt je to taky jízda. Za dřevo, to se dá určitě použít. Co nemáme? Zlato, dřeva taky už moc nemám. Přiděláme nějaký vesničany. Nevím, kdo se nám možnost dělat víc domečků, ne, nějaký nový budovy. Asi taky ne. Jako tu já neřeším. Tady jsem si vylepšoval někde, abych měl levnější vylepšení v těch kovárnách, ne? Hetorijský šampion. Tohle podle mě vůbec nedělám tyhle jednotky. Pozor, pozor! Já nám útočí na tu naši hydru, skillu. Já jsem chtěl ještě zkusit zautočit sem doprava na toho fialovýho vlastně, ale já si myslím, že to nebude tak úplně jednoduchý, protože já se tam nemám jak dostat. Podle mě on se ke mně přetransportovává transportníma loděma. Takže já se tady vylepším, že budu mít lepší transportní lodě. Obrovský korýš. Dobrý proti lodím. Karkinos. Tady je. Jo. No. Ale to je on. Takový velký krav. Nevím, doděláme si prostě ještě transportní loď. A třeba dvě transportní lodě, tím můžeme transportovat vojáky. Tohle pošlem sem. Tady nahoře to bráníme u těch věží. Máme tu toho kolosa, máme tu ty hrdiny. Myslím, že bychom měli být v pohodě. Tady jsem vyráběl jednoho hrdinu tady. Polyphemus. Tam ho taky sem. Tady vložně máme, pozor, je ten korýš. Tam máme jakou zbytkovou armádu, jinak hlavní armádu máme tady doma teda. Prosím tě. Nebo tvoříme jí, tu jezdeckou. Ji úplně nemáme ready. Já přidělám hlavně jízdu, jako ta jízda je silná, tak proč ne. Tady teda pokračujeme v útoku.
a už jim útočíme přímo na území, což to bych rád podpořil teda těma svýma lodičkama, který ještě nemáme. Tady máme připravenou teda útočnou jízdu, tady máme obranou skupinu, kde používám hlavně ty hrdiny a nějaké speciální jednotky. Došlo mi těžiště zlata, tady podle mapy něco je, jo, tady relikvie, aha, ta by se mi hodně líbila. Hráme tu jízdu, šup šup. Či, tady došlo další zlato, dobře, my si musíme robit nějaké těžiště zlata, ale... Tu mi to všichni vešli do jedné lodičky. OK, proč jsem dělal další dvě, no nevadí. Každopádně došla nám populace. Tady jsme je vymlátili u té vody. Vypadá to, že nám zabili toho poríše, ne, ten tam někde bojuje, vůbec ho nevidím, ale někde tam žije. Tak to je hlavní. Jo, tady. Jenom to se dalo zničit, z vody jsme zničili, takže se jdeme, nebo ještě tady teda, ale já se kouknu dovnitř zemí. Myslím, že tam soupeř někde bude mít toho trošku víc. Tady nějaká svatyně. Nemáme tady hrdiny. A zase tak silnou armádu tady taky nemám, ale oni mají hlavně lučišníky tyhle, což já jsem na to tak trošku spolehal, protože jsme to u těch fialových viděli. A já mám jenom jízdu, takže tady oni nemají moc šanci. Takže tady jsme přejeli jak nic a hromada nečinných vesničanů. Tady asi není těžiště zlata, to nikde vypadá. Ještě zlata jsou tady, ty musím potom dobít. Do té doby jsme bez zlata, což mě trošku limituje. Jo, mezi tím, co já útočím na ně, tak oni útočí na mě, že tady já už mám ty věže tolik vylepšený, že oni nemají moc šanci. Vidíte, že ty věže to dokážou docela přestřílet. Mezi tím mám teda ničím domov. Docela efektivně. Pozor, jim přijela na pomoc červená jízda. Hypejský šampion, stejně jako ty moji. Nemáme o tolik lepší jak on. To trošku překvapuje. Tady jsou nějaký ty oslové, takže on tady obchoduje. Tím fialovým, růžovým. Jdeme zavrknout, tady máme jako na vodě podle mě nadvládu, jo, on je tady asi brod možná, nevím. Tady jsme se ubránili, jo, tady už se mi dávno zlevnili ty upgradey, ne? Počkat, šampion, není to tohle? Ne, tohle je hypejský šampion. To ještě různý šampioni v té hře. Ty moje lodě jsou špatný proti jejich pěchotě, ale ten krab by měl být dobrý a ta hydra podle mě taky. Takže se tady snažím využít. Zabijte tohle. Zabijte všechno ostatní. Kde jsem byl? Tady jsem byl. Takže nevím, kde je přesně tohle. Ale to je jedno, vylepšíme si prostě tyhle věci. Tohle zlepšuje i kentaury, proč ne? Jo, protože tohle je centrum města, tohle je centrum vesnice. Aha, oni jsou různý. Tohle je co? Taky centrum města, že centra vesnice to máte tady menší, v těch můžete dělat vesničany. Centrum města můžete dělat vždycky jenom tam, kde je to jako předpřipravený, ta podložka pro to. Tohle zvyšuje populační strop, nevím jestli jako nad nějaký ten maximální limit, nebo jak to funguje, uvidíme za chviličku. No, myslím si, že žádný důležitý upgrade jsme nevynechali. Tady můžu udělat další centrum vlastně, to je pravda. A je tu i těžiště zlata nějaký, nevím kolik tam to zlata zbylo. Tady máme hodně vesničanů. Já bych je tam klidně jako přesunul. Tady je relikvie, jo, tady je relikvie, jo, já jsem tady předtím tu relikvii někde šel vzít. A nebo dnes jsem jí velmi chytře, takže to jdeme teď dodělat. Jo, tady máme docela solidní bitku. Dobrý, dobrý, ten je hodně zraněný, ale ubránili jsme to. Tady já nemám žádného hrdinu, takže já to tady moc nevymyslím. Když se kouknu, jestli tady ještě něco nemají, co by se dalo zničit, kde máme tu transportní loď. Chtěl by to trošku doplnit tu jednotku té jízdy, jo, pozor. Nějaká červená hlídka, tady máme ty villagery, takže šup šup.
postavit další vesnici. Možná, že tohle vám zvyšuje maximální populace, když to takhle postavíte, nevím. Takhle. Dobrý. Nevím, jestli se tudy dá takhle na ně najet. Možná jo. Ale tady máme další kentaury, to se hodí. Ale teď přemýšlím, co dodělat, jestli další mílička nebo další ty kentaury. Protože zase máme nějakou populaci, takže bych toho rád využil. Jo, ale nemáme to zlato zatím, aha, jasně. Získali jsme 200 zlata uloupených z nepřátelských dolů. To asi hodí. A teď těžíme tady, tady je hromada zlata, to nám na chviličku vydrží. Ale bude to chytrvat, trvat, než se natěží, no, takže... Kde já mám ty centráčky? Tady. Jo, on se to nepostavil nakonec, proč? Já na ně asi neměl to zlato, nebo nevím. Musíme takhle. Tak. Jo, tady ostřelujeme. No, z vody už se nikam moc nedostanem. Tady je tak jako na to zautočit na jeho domov. Na což já si nemyslím, že jsme úplně ready. Uděláme ještě jízdu. Ale jízda není žádný zázrak v útoku na budovy, ale... Tak lepší než nic. A teď utočil mě tady nahoře. Já jsem daleko od těch svých věží, což je fakt špatný. Se stahuju k těm věžičkám, ať mě podpořej. Tenhle velký asi umře. Já nic neudělám, ale on když se umře, tak já musím vyrobit znova, jo. 400 zlata stojí, wow, ten je docela drahej. Co je tohle? Jo, tohle je ten šampion. Plošné poškození Poseidonova jízda. To je nějaká speciální, jako máte Fitch Empire z dvojkách, speciální jednotku národa, tak očividně tohle je to samý, akorát Fitch of Mythology. Já mám ale strašně málo toho zlata, to není možný. Takže já bych rád udělal ještě nějaký ty šampiony, sice mě už nezbývá moc populace, takže moc jich neudělám. Ale tak alespoň něco. Tady máme nový hrdiny. Hrdiny chceme mít určitě tady, ale ještě jednoho možná, než ho tam pošleme, jako pošleme sem pro tu relikvi. Protože jednu relikvi máme, ta nám dělá co? Tohle? Ryby se shromažďují rychleji, no tak to je teda fakt dobrý upgrade, když já ryby v zásadě nějak nevyužívám moc. Nebo těžbu ryb moc nevyužívám. Tady můžeme dělat toho velikána. Ten nestojí populaci, takže dobrý. Jo, a tenhle se nevyrábí, protože už není na něj prostor. Ale jednoho máme, ne? To je on. Má 2,5 splash, to je jakoby radius, 22 útok na blízko, tohle má jenom 20, tohle má víc HPček. Je to něco jako, když máte v Age of Empires 3 Kirisníka. Takže myslím si, že tohle by šlo masovat late game, je rozhodně jako jenom tady ty elitní jezdce. A myslím si, že by to mělo docela dobře fungovat. Kolik to stojí vůbec? Prostě jaký populaci nebo co? Jo, a to stojí jaký populaci. 50, 90, no pořád to hodně zlata, no, což je vlej tu trošku problém. Tak já bych to točil teda z obou stran najednou. Jo, tady tu budovu, nebo co to je, jsem neudělal, To tady měl dávno být, že jo? Jo, a to je zase továrna, která vám těší všechny suroviny. Tohle tady mělo být co budou postavený, že jo? To jsem tady totálně nějak nevyužil. Tak, tady to není dobrý, jsem hodně předsunutý, nevím, jestli ten boj se nám podaří vůbec vyhrát. Já si nemyslím, že jsme sem donesli tu druhou relikvii, nevím, kde je ten šampion, tady. Dobrý, ten ji nese. Pošlám ho sem. Ale já si myslím, že my můžeme zaútočit, tady mě nic moc nelimituje. Jo, tady mám teda ty nový vojáky. Tak, tady napadnul hrdina. No, my už to tady moc nemáme, sice to bráníme u těch věží, ale už tady máme těch vojáků fakt málo. A oni mají na max vylepšení hoplíty, který jsou dost silný. Ty věže to tady nakonec udržej, ale my to nemusíme řešit, my už na ně utočíme tady z druhé strany na území, že jo. Máme probořený jak zleva, tak zprava. Takže tady zničit tu věž.
úplně efektivnější. Máme 150 toho vlivu, takže já si klidně ty jednotky můžu buffnout, protože teď jdeme bojovat proti hoplítům, což je counter. Takže uvidíme, jak to půjde. Jako ano, neměl bych útočit proti kopiníkům masízdou, ale já tady nic jiného nemám a ta naše jízda s těma buffama to zvládla. Jak jsem tak nějak očekával, že se stane, takže pohodička. Jo, tady musíme zničit tuhle hradbu, jinak se nedostaneme dál, stejně jako minule. Vyslyšte armádu a zničte trojskou bránu, to je spodní úkol, zabijte oslí karavany. Si myslím, že jsme udělali, ne? Si myslím, že jsme zabili všechny oslí karavany, nebo tady? Co je za tou bránou tady? Taková brána nikam. No skutečně, asi to je nikam. Dobrý, probořili jsme se dovnitř. Posílám tam i ty hrdiny na pomoc, proč ne, oni mají nějaký zajímavý už spely a dokážou pomoct. Pozor, tady jsou minotauři, proti ním jsou dobrý ty, já jim budu říkat kyristíci prostě. Ta nejtěžší jízda s tím splashem, tihleti. Začínám teda dělat další. Ale tady už to skutečně jsme pušnuli dovnitř, tady má nějakou fortu. Jo, tady to mají docela dost, tady je Perseus. Perseus na straně Trojanů. OK. Tady vesničan ničí tohle, že má dělat tohle. A donesla jsem tu relikvi, jo. Přidává zlato. Těžbu zlata navíc. Takže jako, teď máme těch surovin všech docela dost, tak je to stěžíme. Moc se neutrácím. Tak, já se stáhnu. Jsme hodně předsunutý. Tohle zničíme. Nechci tuhle jízdu ideálně co nejvíc masovat, ale to je trošku problém, protože máme jedinou výrobnu, takže uděláme i jinou jízdu, tam ať tam něco máme, klidně můžeme dělat i ty kentaury, nevím jestli tady nějaký umřeli nebo ne. Ale chci tam těch vojáků co nejvíc, co nejdřív. Jo, ty ztráty byly docela velký, ale tak já jsem se tady opravdu úplně nestaral, nesoustředil jsem se na to nějak extra. Takže paní dost v pohodě, tlačíme dál. Tak, to se tady ničit ty katapulty. To nejde. Zničit bránu. Tak, Perseus na nás útočí. Další tu dobrou jízdu. Další normální jízdu. Vypadá to, že jsou to docela velký ztráty, takže... Jo, sembuli nás nějakýma spelama, měli nějaký blesky v záloze, zabili nám všechno, co jsme tu měli. To není úplně dobrý, ale dobrý je, že se nám tady zasekli vojáci, který ničili staj. A díky tomu, že tady byli zaseklí, tak neumřeli na tu bouřku a můžou tam teď přijet jako posila. A to se docela hodí. Tak, co tady dál za upgradey? Tohle zlepšuje jenom snad ty oblací stroje, tohle se tady dělá, je to normální jízda, takže na to by ty upgradey se neměly nějak moc stahovat. Kroviny máme, pohodka. Útok. Tak já to musím rozdělit, musím ničit zároveň tu věž i zároveň, nebo tu bránu, zároveň ty vojáky. Hodil by se nějaký oblací vybavení, ale bych musel nejdřív vylepšit, aby byl rychlejší, pak ještě nějaký vyrobit. Máme trošičku problém s rychlostí výroby, chtělo by to mít nějaký výrobny víc vepředu. Mám tu vesničany, který by tady něco mohli udělat, to je jaký pravda. Můžeme si tady udělat prostě nějaký pevnosti, ať můžeme vyrábět vojáky přímo tady. To nejde. Juha, oni ty pevnosti stojí tu speciální měnu, to jsem ani nevěděl. Každopádně máme dost navýšenou tu populaci, můžeme tady poslat nějaký vesničany na těžení. Těch blesků a očividně, když máme 200 těch blesčíků, tak můžeme dělat další tu továrnu asi, takže to může být docela zajímavý. Ale tady máme hromadu vesničanů, který netěžej. Tak ničte to hoši, já si myslím, že jakmile to zničíme, jak vyhrajeme instantně, že tam už nebude žádný boj za tou bránou. Přestože oni tam mají ještě nějaký budovy a dalo by se tady bojovat teoreticky, že nás to už nenechá. Ta naše armáda je teď docela už pěkně vymazlená.
Ne, tak ještě nás nechávej hrát, ne, už ne, už ne. Tak jo, tak to jsme teda vyhráli, tady nejsou očividně nikdy žádný cutsceny na konci úrovně, ale až vždycky na začátku. Nebo já doufám, že tím, že se vracíme tady vždycky na kampaň, takže nepřeskakuju žádný cutsceny, ale snad ne. Takže to jsme dohráli tedy čtvrtou úroveň, no a příště nás čeká pátá. Lana tak akorát, Trojané podnikají protiútoky, Ajax je obklíčen, Arkantos ho musí zachránit a znovu získat kontrolu nad bojištěm. No, takže pronikáme za bránu Troje a padli jsme teda asi dovnitř do města, přičemž Trojané teda budou proti nám dělat nějaký protiútoky a obklíčí někde Ajaxe. Každopádně trojský kůň se tady asi jako vyrábět nebude, tady prostě probojíme soupeře silou, uvidíme. Každopádně další úroveň za náma, já jsem si zase jako moc užil, měli jsme tady k dispozici už víc jednotek, snad i posun do další doby, soupeř to byl jako trošku silnější, takže trošku víc tak jako oťukávám tu hru, vím víc, co tady jako se dá dělat, jaký vojáky mám tak jako rád, který tolik ne, na co se chci zaměřovat. Myslím si, že ta jízda není úplně špatná. Je to podobný problém jako v Age of Empires 2, je to hodně závislý na zlatě. A na rozdíl od trojek, kde si můžete v late gameu udělat plantáže a těžit si zlato normálně doma, tak tady je to trošku problém, musíte řešit nějak ten obchod, který teda jsme si úplně nevyzkoušeli, jak funguje s těma oslíkama. A jinak těžit zlato po celý mapě, což je takový neúplně nejpraktičtější. Ale uvidíme do dalších úrovní, jak to půjde, ono nakonec se to snad zlepší. Pro dnešek to teda bude všechno. Já vám moc děkuji za zhlédnutí, budu rád, pokud příště zase dorazíte na pokračování. Zároveň budu rád, když mi tady zanecháte nějaký ten like nebo komentář, případně můžete hodit i odběr na kanál. No a kdybyste mě chtěli podpořit nějak dále, můžete se stát i členy kanálu. Já za nás budu těšit příště a do té doby ahoj.